Dobrý den, vítejte u dnešního videa. V dnešním videu si ukážeme, jak správně vozidlo rozjíždět. S rozjezdem se u nás v autoškole setkáte již na autotrenažeru. Avšak většině žadatelů i v druhé i třetí části výcviku dělá bohužel rozjezd problémy. Proto si rozjezd nyní vysvětlíme. Rozjezd si vysvětlíme na stojícím vozidle a pouze teoreticky. Rozjezd začíná se šlápnutím spojkového pedálu. Na otáčkoměru vidíte, že motor je nastartovaný, otáčky ukazují 800 až 900 otáček, takzvané otáčky volnoběhu. Tyto otáčky před pouštěním spojkového pedálu musíme změnit na otáčky rozjezdové. Tento úkon uděláme lehkým sešlápnutím plynového pedálu a otáčky nastavíme 1500 až 2000. Spojka jde na zem. Zařadíme první rychlostní stupeň. Pravá noha nastaví rozjezdové otáčky. V momentě, kdy otáčky máme, spojku pomalinku zvedáme do bodu záběru, až se vozidlo pohne. V momentě, kdy se vozidlo hýbe, nohou na spojce nepohybujeme. Nejde noha ani nahoru, ani dolů, ale spojku v bodu záběru drží. Po ujetí zhruba 10 metrů pomalinku spojkový pedál uvolníme úplně a nohu odděláme. Vozidlo dále řídíme pouze se šlapáváním plynového pedálu a řazením dalších rychlostních stupňů. Pokud chceme vozidlo zastavit, plynový pedál úplně uvolníme, spojku se šlápneme prudce a lehce dobrzdíme. Po zastavení vozidla na místě vyřadíme zpátky neutrál, zkontrolujeme, spojku můžeme pustit a na brzdě stále stojíme. Pokud chceme uvolnit brzdu, nahradíme ji ruční brzdou.